Představte si, že ráno otvíráte okno a místo hluku města slyšíte jen zpěv ptáků, čistý vzduch, vůně přírody. Vodu pijete z vlastního pramene, zeleninu sklízíte z vlastní zahrady a večer usínáte pod hvězdami. Místo, kde zpomalíte, nadechnete se a začnete žít podle sebe. Zdravěji, klidněji, svobodně. Pozemek nabízí přes hektar příležitostí pro vlastní zahradu, hospodářství nebo jako šikovná investice díky možnosti rozdělení na další stavební parcely. Útulná dřevostavba 3+KK o výměře 90 metrů čtverečních z roku 2014 nabízí vše, co dnes od pohodlného bydlení očekáváte. Díky elektrickému podlahovému topení vás už nikdy nepřekvapí chladná rána, vaše nohy zůstanou vždy v teple. Stylová krbová kamna vykouzlí nejen příjemné hřejivé teplo, ale i romantickou atmosféru, u které budete chtít večer zpomalit a jen tak být. Vlastní vrtaná studna vám zajistí nezávislý přísun pitné vody a navíc v roce 2025 se plánuje připojení na veřejný vodovod. Pozemek je krásně rovinatý, je plně oplocený, lemují ho vzrostlé stromy, které zajišťují naprosté soukromí. Tahle lokalita spojuje dva světy, naprostý klid a soukromí a přitom skvělou dostupnost. Do půl hodiny jste na Chodově, v Kolíně nebo třeba v Humpolci. A díky blízkosti dálnice D1 máte opravdu perfektní spojení nejen do Prahy, ale i na Moravu. Nacházíte se v srdci Posázaví, kraji lesů, kopců, tiché řeky Sázavy a čistých vodních nádrží. Místě, kde příroda léčí, inspiruje a zve k životu. Zdá se vám to jako sen? Ten může být právě vaší realitou. Takže mi pište, volejte, jsem tu pro vás.